Takže dámy a pánové, všem krásný, dobrý, prosluněný a teďka už konečně teplej čtvrtek. Teplej čtvrtek to tak trochu evokuje úplně něco jiného, než jsem původně chtěl zamýšlet, nebo jsem původně zamýšlel do tady tohoto videa úplně na ten prvopočátek. Je krásně, jezdí venku motorky, máme tady, teďka momentálně se vracíme z Hradecka, něco okolo 15 stupňů Celsia, což je fajn. A dneska vám akorát povím, co vás čeká do budoucna, asi v tom dalším týdnu, nějaký videjka, který budeme dělat. A konkrétně se určitě má teda co těšit, protože teďka těch Audi mám koupených docela dost a zítra koupujeme ještě teda další. Včera jsme prosím vás vydávali jsme Škodu Octavii, vydávali jsme BMW X5 a vydávali jsme Alfa Romeo Giulietta. Další nás teďka teprve čekají a tak dál. No a hnedka druhý den se zase muselo letět a nakoupilo se, nebo už byly nakoupeny nějaký káry, tak teďka svážíme v podstatě. Škoda Superb, trojková generace, 2-litrový TDIčko, 140 kW, edice Laurin Clement, ventilovaný sedačky, krasavice úplná, kombík 2017, takže pár let starý auto a za mnou se ještě vzalo dneska, nemůžu vám to bohužel ukázat, protože to je až v zrcátku a tam si podíváte důkladně, tak tam uvidíte, začíná nám sezóna, jak jsem se o tom bavil v tom začátku toho videa, tak tam uvidíte Volkswagen EOS. Takže máme tam 2-litrovýho 8-ventilovýho EOSe za rozumnou cenu v rámci projektu auto na objednávku nebo v rámci toho našeho systému aut na objednávku. Takže jsme to naspecifikovali, sehnali, dotáhli, teďka to bude na servis všechno, no teďka ne, tam teďka to ještě k vydávání dost těch autíček pro vás. Každý den jsou tam nějaký bláznivý objednávky, pomalu 5-6, z toho se vždycky vylifruje aspoň nějaká, která takzvaně dává smysl, takže teďka se asi těšte na video tady s tímto, protože tohle to je opravdu krásný kousek. Myslím si, že takhle natočím to video s tím EOSem, tak budete chtít všichni EOSa, protože to je cabrio, který si na nic nehraje. Je to normálně prostě šestkový golfík a vypadá to skvěle. A konkrétně u tady tohoto našeho EOSe máme dokonce červenou, myslím, že vytápěnou kůži, takže mazel. No a tady teda Škoda Superb. 4 roky stará edice Laurin Clement, takže se taky na co těšit. Mějte se krásně, já jsem dneska už unavený jak pes, návrat dneska zpátky zhruba asi okolo té 7 hodiny. A zítra znova. Ale jsem rád, že to prostě teďka funguje a že už prostě jsem se dostal z toho nejhoršího a fungujeme úplně jinak. Mějte se krásně. Užijte si zbytek dnešního hezkého, jak jsem chtěl povědět, teplýho, tak prosluněného dne. Čau.